Zjistila jsi něco o tom žralokovi? Ahoj, Leo. Zvíře, co jsi našel, je žralček běloskvrný. Ale není to mládě. Je to mladý dospělec. Já myslel, že žraloci jsou velká a děsivá zvířata. Ne všichni žraloci jsou velcí a nebezpeční, Leo. Dospělý žraloček dorůstá délky nejvíce 1 metru. Takže tenhle žraloček je skoro plně dorostlý. A žralučci jsou pro lidi neškodní. A odkud tenhle žralůček pochází? Žralůček běloskvrný žije u korálových útesů Tichého oceánu kolem jihovýchodní Asie. Co je korálový útes? Korálový útes je tvořen malými živočichy zvanými polypy. Polypy stojí na jednom místě a formují tvar korálového útesu. Korálový útes je hodně barevný a je plný dalších živočichů, jako jsou rostliny a ryby. Páni, korálové útesy jsou nádherné. Žralůček běloskvrný u nich žije, protože zde najde většinu své potravy. Žralůček si chytí kořist svými malými zuby a dokonale ji roztrtí. Korálový útes žralůčka běloskvrného také chrání, protože je zde spousta míst, kde se ukryje před predátory. Naše jezírko nemá korálový útes. Měli bychom toho žralučka vrátit tam, kam patří. Přidejte se k nám. To je ale skvělý nápad, Leo. Uvidíme se dole.